Ahoj, opět jsem hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Kingdom to Crowns a z našeho Let's Play z DLC Deadlands a konečně jsem zjistil, jak se používá schopnost levý shift a ono to musíte stát. Akorát nevím, čemu je ta schopnost. Tak uvidíme asi. Tak máme, jo, ono to trvá jenom chvilku. Okay. Máme před sebou cestu doleva, to jsme furt nepostavili, my musíme zničit ten portál vlevo. Na to budu potřebovat rytíře, já asi investuju do těch rytířů, máme nějaký lučišníky, tak to by teoreticky mohlo stačit. My musíme pořádně teda opevnit tu pravou stranu. Ten Brouk jsem zjistil, že on je rychlejší v lese. Jsem právě hledal informace o tom, jak použít ty schopnosti a zjistil jsem, že v lese je rychlejší, takže některý ty mounti mají jednorožec, mimochodem kaká penízky, to je super, na zimu asi, co? Na zimu je to super. Tohle to má být nějaká larva či co, ale to už je tady teďka. Zkusíme vyprovokovat nějaký a zkusíme to tady plivnout a uvidíme, co to udělá. Oh, on je to zabíjí. Oh, ale ne úplně. OK. A já evidentně to můžu použít jenom... OK, jo, to zabije jenom jednoho, to je škoda. Doufám, že ty dva vidláci to dojdou. Nejsem si jistý. Ne. Možná teďka se podíváme na útok vlevo. Hlavně nevím, kde jsou tady ty lidi, jako tohle je všechna obrana, kterou tu máme. Počkej, kde jsi? Haló? Nechcete mi někdo něco... Haló? Dva. Jsou tu dva. Au, já mám vlastně tuhle schopnost taky ještě, do prčic. Au, ono to dělá multikill. OK. A ne, shift, Windows. Nechci, do prčic. Jako hoši nevím, kde byli. Každopádně přišli tak. A pozor. Kombinace Brouk a princezna. Oh my god. Hele, tady jsou člobrdové. Výborně. Z těchto dvou uděláme asi rytíře. 25. Hulala. Nepůjde teďka vlna. Kombinace Brouk a to zmražení, ty kráso, já je zmrazím, prdnu tam larvu, ono to zabilo tak 4-5 minimálně, co jsem tam koukal, možná víc dokonce, oni jsou na sobě, jak jsou na sobě naskládaný, tak to není úplně vidět, jo. A... to je dobrý. No, ta ještěrka plive oheň, medvěd dělá útok nějaký, tohle musím ještě vyupgradeovat taky. Tak. A co jsem dál ještě zjistil? Nevím, no, ještěrka, myslím, že a ten, tohle taky ještě musím upgradeovat. A medvěd jsou pomalý, nebo určitě medvěd je pomalej, ten je pomalej. Oh no, jeden ten vidlák bude z něho dělník. Okej. A co se dá dělat asi? Tady máme katapult teda. Oni ho ovládají vlastně, když je volno a pak jdou. Oh, na to jsem zapomněl. Oni ho vlastně ovládají, když je volno. Okej. Tak. Já jim tady koupím ty ohnivý nálože potom. Ale teď ne, protože by vyplejtvali blbouni. To až po později. Jdi do háje. A vem si to všechno. Tak, dva rytíře.
Oni z nich stejně budou, z jednou bude stejně ten stavitel, no. Okay. Nepodíval jsem se ovšem, kdy přijde noc. To bude, okay. No jasně, z toho je stavitel. Tak dobrá, a máme rytíře jednoho, potřebu druhýho ještě musíme mít. Vpravo je to lepší, vpravo máme lepší obranu, tak já zůstanu tady teďka vlevo. Oni mi dají nějaký prachy, tak já... dostavěno! Oh la la! Super! Tak, jenže oni budou zase dávat prachy. Okay. Můžeme postavit tohle? Schválně. Co když to postavíme? Jen tak pro srandu. Co? Nemají co dělat. Bude to další zeď a nebudu se muset stavovat tak daleko, i když ono je to tak, už tak je to daleko. Pochybuju jako, ne do prčic, pochybuju, že tady něco vznikne jako jo. Tak. Dobrá, tady už útočej. Hele, uděláme takhle, zmražení, boom, larva, kombo a jsou mrtví. Wow! A nemám peníze, je to kámo. Prčic. Já mám moc peněz. Za pár dní to bude. Zima, nemám peníze. Víte, co bude nejhorší, až to bude. Nemám peníze, já nemám lidi. Hele, ráno, počkej, musíme doprava. Pro lidi nový. Vlevo jsme navrbovali minule. Hele, já tady utratím peníze. A... Tak. No jo, díky, to si nech. Mě tak štve ten pitomej portál, že jsem to zkazil. To mě nedošlo, že to tak bude. To mě nedošlo. Že se deaktivuje vlastně tím, jak rozestavím tam ten druhej, jakoby. Epitomí. Napapej se brouku. Jinak ten jelen je rychlejší. O něco, nebo rychlejší. No, je rychlejší a má větší staminu než ostatní. Brouk taky má o něco větší staminu než ostatní a v lesích je ještě rychlejší. Takže... To je super. No ale musíme počkat, až tyhle ty dva joudové dorazí domů. A pak můžeme pokračovat. Až se z ní stanou rytíři. Jinak tady nevidím jako další nějakej... Kolik to stojí dál, abych ho vyměnil? Já nemůžu vyměnit? A můžu za 3. On když se pohybuje, tak nemůžu. Nebo není to vidět, ok. Kikiriki. No jo, kikiriki. Tady bych postavil další zdi, ale teďka... Teďka asi ne. Teď už je moc pozdě. Musíme hnedka ráno, když bych to chtěl dostavit. A i tak to možná ani nedostavím. Tak, to bude další rytíř, jeden, a lučišník bude druhej, tak, uděláme to takhle. Vem si tohle, já si tady od nich nazbírám další věci. Vy nemáte, tady jsou stavaři, co nemají co dělat. Jo, hele, dáme sem katapult taky. Co? Oni u něj stojí jenom, když se bojuje, jinak si jdou po svých. Takže to je fajn. Tohle to upgradeujeme. Tak, jsem utratil spoustu peněz za všechno možný. Ale myslím, že oni mají, tyhle si lidi mají docela dost peněz pro mě ještě. Tady nalovili jako... Co ty? Nic jo? Ten nemá nic? Představte si, že kolem vás chodí vaši... spolubojovníci a házejí mi peníze pod nohy a bekvanta peněz, zasypávají mě mincema a pak jdete vy a nemáte ani floka. Bych se cítil trapně. Oh my god. Oh my...
Jestli počítám dobře, tak je to 95. Jestli to je teda Cčko. Cčko je stovka, že jo? Xko je minus 10, to je 95, je plus 5, to je vpravo 5, 95 asi. Kdyby to bylo 90, počkej, a kdyby to, wait, what? Kdyby to bylo 95, tak proč nedám pětku před Cčko? To je něco jinýho. Já furt myslím, že to je Lko. Ale on to vypadá jako Cčko. Arabský číslice. No a teď kde půjde ta vlna? Nemám psa. A jenže pes by mi řekl, že jde z obou stran. Tady vypadá, že ne, to jde vpravo. Holy shit, a jsem daleko. Oh no. Tam je katapult. Ten by tomu mohl pomoct trošku. Oh no. To radši ani nechci vidět. OK, wow, my jsme porazili a přišel jsem kompletně o všechny peníze, co tady byly. Dobrá, počkej, tak my máme rytíře. Útok! Ne, já jsem měl koupit ty nálože teďka. A pak je dole, fuck. Já vím, že jsi unavený, broučku. Já jsem je nebafnul. Počkej. Ty. On nemá žádnýho lučišníka, on má jednoho lučišníka. OK, wow. Follow. Kam follow? Co follow? Co zase chceš? Obludo jedna. Stand here. Nebudu stát. Já to vím, že mám dávat prachy jemu. Počkej, já můžu upgradeovat možná. Nemůžu já upgradeovat barák? Opravte to. Ježíš, opravte to. Jestli to neopravíte, tak jsme pěkně v loni. A já musím doleva. Jim pomoct. Jako ten malý portál zvládnou sami, víceméně bez asistence, ne? Můžu to upgradeovat. Holy cow, OK. Jesus fuck. Co z toho bude? To bude vesmírná loď a odletíme, ne? Wow. Aha. OK, oba rytíři jsou už mrtví. Okay. Yep. No, tak to jsem proto. Ježišmarja, to jsem zase prokoučoval. To je to. Ach, oh no. Oh fuck. Proč ty lučišníci tady běhají zleva doprava? To je totálně zabitý potom. Já myslel, že. Co ten? Oh, fuck, OK. Ježíš, on už potřebuje napapat. Aha, dělej! Ah.
Počkáme, až se trošku přiblížej víc. A tohle nebude ani možná potřeba, to naše kombo. Jenom je zmrazíme, tak. Takže ty mý chudáci rytíři jsou někde totálně v loji. OK. Tak to byl těžký fail. Ale my jsme to skoro ale zničili, ten portál. Půlka. On není daleko totiž, to mě mate. Já myslím, že máme víc času. OK. Dojedeme pro tyhle lidičky tady. To už je kousek. To už je kousek, říkám. No, proto. Tak, zpátky. Jaj, tohle. Až se najíme. Že on už by to nedal. On přijde mi, že ten brouk jí díl, než... Možná ne, okej. Okay. Tak nic. Má zase rádoby chytrá připomínka. K hře byla okamžitě smetena ze stolu. Duchu, co po mně chceš, ale upgradeoval jsem hrát. Ale peníze ukládat další nebudu, protože máme uloženo tolik peněz. Nebo, nevím, mám ukládat peníze? Počkej, já potřebuji ty rytíři do prčic. Ty jsou asi kaput, ty dva, co byli rytíři, co? Nebo jsou tady někde? Oni tam šli nějaký nezaměstnaný, že jo? Jeden. A druhý. A... Spokojený, duchu. Už ještě mě budeš otravovat. Tak, rytíře máme. Lučišníci se samozřejmě zase rozcházejí úplně někam do všech možných koutů světa. Bohužel všechny ty naše zápalné bomby byly vyplejtvané, takže to je výborný. Takže teďka musíme přečkat noc. Koup tady na téhle straně. Koupit. Proč je tady tolik těch lučišníků? Jděte doleva, staňte se... Buďte se rytíře. Koupit tady ty nálože. Běžit rychle doprava. Dát doleva. A zautočit. Dík. Takže, to je plán. To je plán. Já bych ji upgradeoval ty věže teďka jako. Ej, wow, bomba. Oh. To je bomba na ten velký portál, že jo? Tady. Oh. Takže vpravo je velký portál. To vlastně vím už. Okay. Vlevo je molo. Takže pojďme přečkat noc zdárně, snad. Oni mi zase budou házet. Tady katapult, dobrý. To by teoreticky mělo hodně pomoct, ten katapult teďka aktuálně. Nebo teďka vlastně nebude vlna. Ne, ok, tak nic. Zase něco řeknu já teďka. To už je zabijou, takže pojďme udělat raz, dva, tři a rychle doleva. Tak, rychle doleva. Teď zjistím, že se mi tam probojovali a celý je to zase v háji. Hej, co tady dělají ty lidi? Uaj, na vás nemám čas teďka. What? Já jsem si dělal srandu s tím probojováním, ale... OK, družina. Dobrá. Máme družinu. Jeden do útoku, druhý do útoku. Já jsem vám zase nedal peníze, že jo? Tady si vemte cestou něco.
Já na to zapomínám, že to je drahokam, to už vám nedám. Že člověk musí dotovat. Že jsou to chcípáci. Já mám v hlavě uloženo víc informací ze starých dílů, než z tohohle, který jsem hrál díl. Tak, tohle zničíme. Bude masakr, okej. Honem napravo. Tam půjde vlna, že jo. Tak, stavaři jdou stavět. To doufám, že není sebevrah borec. Ježíš, my jsme chcíplí. Rychle! Tak. No, pro jistotu, kdyby tady něco šlo, tak tady radši koupím ještě taky jednu tu bombu. Tak. Pro jistotu, jednu, aspoň. Ale to snad nepůjde. A rychle doprava, rychle. Bankéř, co děláš venku, ty vole? On je den možná ještě vlastně. Jakože den. Prčic. A jo, už jsou tady. Honí hořej! Jo, protože máme ty zápalný ty, aha. Oh, ne, Windows, ti do háje, Windows, ti do háje. Ne, pohní se ty krávo blbá, pardon. OK, tak to mě začíná tahle funkce Windows štvát. Ne, utíkejte, katapulty v háji. Utočí to na něj? Neutočí, na toho velkého to neutočí. Jo, dobrý, je mrtvej. Windows pitomý. Jak mačkáte ten shift dokola, že jo, tak vám to vyhazuje to dialogový. Ono se to dá vypnout, ale já nikdy nevím kde a vždycky na to zapomenu. Holy shite. Tak, to jsme teda přečkali, dobrý. Počkej, jak další? To je normální vlna. Ach jo, okej. Tak to je super. Dostavěno, paráda. Tak. Nějaký lidičky tady? Nevím, každopádně tady je tenhle portál, ten budeme muset zničit brzo teďka taky. A tady bude tábor. To je proč sem běžím. Tak, dobrá. 30. den, jo. Já jdu moc pomalu tohle. Ale moc pomalý. OK. To bude chtít trošku přidat. Počkej, promiň. To bude chtít přidat. Zvýšit úsilí. Tady to bude chtít rozšířit se. Ježiš, ty jsi... To by, než se ta stamina doplní, to je děs. Tak si tam vykračuje ten jelen, jako já vydržím běhat díl, ty chudáku jeden chcíplej. Tak, dneska asi nebudeme kupovat, já nemám prachy, nebo stavět. Další farmu. Ta další, what? No, chci tam postavit farmu, další... Zeď. Posouvat se dál. Tak, koupíme lidičky. Jak nemám peníze už.
jsme navrbovali rytíře, že jo, a jsme bez peněz, musíme farmit teďka. Co nevím, je ta zima, na to se musím ještě podívat, kdy začne asi, to je docela jako šikovný vidět. Jako loď, hele, loď máme hotovou, to je možná to nejhlavnější, co? Nebo jedna z nejhlavnějších věcí. Tady se to bude chtít taky rozšiřovat, tady je další farma, ale tady jako další nějaká zeď je až, to je strašně daleko. To je strašně daleko, to se mi nelíbí, když nám jí probouraj. Tak oni nestínou, jo, oni utíkají zpátky, jenže oni budou utíkat až sem a to je zabijou, protože oni jak utíkají, tak se nebrání. Ne, to je špatný, to je špatný. Už tady, když utíkají zpátky sem a to je a jiné polovina možná, to je třetina té cesty, co je tam, tak to nestíhají. Jo, to je špatný, to je špatný. Hele, tady to zvládáme asi dobře. Dostal jsem nějaký achievement, myslím, že za pyromaniak nebo co. To je dobrý. Zdí máme tady všechny teda, že jo? To máme, to je dobrý. Hele, človíčku. Co s tebou? S tebe bude lučišník asi zase další. Co je to za hudbu? Ta ještě tady nehrála nikdy. Doprčit. Nebo jo? Tyhle zmražovat, nebo na tyhle používat nebudu tu larvu. Ty larvy. A na druhou stranu, okej, okay. Dobrá. Easy peasy. Dobrá. Tady je zeď. To pak uděláme. Teď udáme tuhle zeď. Doufám, že to nezruší ten portál. Dejte mi prachy. Vy nemáte prachy? Někdo mi je musel vzít tam. Počkáme, až to tady tenhle ten dostaví. A jdeme hnedka dál. Tak, teleportujeme se sem a pojedeme doleva pro další lidičky. To je tenhle další portál. Abych mohl postavit ještě jeden portál, ale to mi přijde zbytečný stavit takhle dva vedle sebe. Dej to sem, to můžeš přijít. To mi přijde zbytečný stavit takhle dva vedle sebe. Ten hermit je asi vlevo, co? Myslím, že. Vpravo jsme ho nenašli, mám takový pocit. A jedno, teď hermita řešit nebudu. Teď se chci dostat zpátky. A postavit tu zeď. Pořádnou. Ale na to potřebuji prachy, prašule, penízky, love, money. Tak. Bankéři, od tebe asi ne. Co ty, máš něco? To je zajímavé, on vydělá peníze, ale nikdy nic nemá, protože mu to vezme někdo jiný. By mě zajímalo, jestli on má vyloženě jako naprogramováno, že nemůže sbírat peníze, jestli to je vyloženě jako jeho, jestli to je vlastností toho vojáka nebo té postavy, jo? Že nemůže prostě brát peníze. Já jsem chtěl jít už zpátky, ale já furt nemám jako dostatek peněz mi přijde, takže proto tady ještě zevluju. A asi to vezmu doleva tady. Do portálu. Pač to bude rychlejší, si myslím. Možná uvidíme. Nebo minimálně stejně rychlý to bude. Tak. Nejhorší, že já nestihnu postavit tu super duper maximální zeď. To bych tady fakt musel stát asi, no. Já budu rád, když dostaví tohle a pak možná to druhý, no to druhý, to další už nedostaví, ty krásno.
Kdybych já aspoň mohl ty pasti rozmístěvat, jako kdyby měli další to, kdyby měli další trvanlivost, to by bylo dobrý. Kdybych je mohl rozmístit hezky po lese, tyjo, to by bylo zase trošku jako asi moc OP, že bych si mohl takhle rozmístěvat pasti všude možně a oni by se pak do nich chytali. No ne, to už asi nestíháme tohle, hele. To musí vydržet tahle zeď. Teoreticky vydrží. Dobrý. To je dobrý. To je dobrý. OK. Hajzli. Já chci, aby útočili ve větší skupině, abych je víc... No, to jich moc nezabilo, škoda. Dobrý, to je v pohodě. Tady to zvládáme úplně s přehledem. Takže rychle dostavit zeď. Tady můžeme začít stavit farmu asi potom. Můžeme jít doprava. To je škoda, že teďka vlastně já nemůžu si vybírat, kam se chci teleportovat. To je blbý. Já bych se chtěl teleportovat doprava a na ty táborníky tam. No nic. Já tam jedu, hele. Vy se mějte krásně. A já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, tak dejte prosím like nebo napište komentář. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.